Danke. Achtung, Kamerateam. Go. Jako ten šiváčku Flonk má takový svoje, že se sem sjíždí lidi nejen za vítězstvím někteří, ale i za tom, že se sejdou tady ta stará evropská parta, která jezdí ty dlouhé tratě a který mají k těm psům takový lepší vztah, se mi zdá, než ostatní závodníci. Šediváčku Flonk je velká výzva, já jsem ho jel už dvakrát jako lyžař s půlkou, a protože jsem potom postavil už tým velký svůj, tak jsem říkal, že šediváčku Flonk musím pokořit i se spřežením. It was okay, it was a good packed trail. But sometimes it was steep because the snow is very deep now, and so the conditions are not like the Autobahn, but